ještě by se to vybíjela. Stříháme nechtičky, jo? Ne, ne. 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 No, nejde to nic vidět. Já už to půjdu. Polož to. Jdeme česat. Ne. To bolí. Šulík. To bolí. Mach to. Mach to, čuřkám. A ještě budu zpětat. To zase máš. No vidíš, že to šlo. Jsem dobrá matka. No, jsem nejlepší matka.